Nazdar hadi, vítejte na bílé, zcela bílé základně. Co dneska uvidíme, s čím se setkáme? Tohle jste asi nečekali, co? Koukám, co si na nás chlapík s tím obtížně vyslovitelným jménem Blakenbaker vymyslel. V roce 1971, tedy dávno před nástupem mikroprocesorů, sestavil takovýhle počítač. Dostatečně malý, aby se vešel na stůl, dostatečně malý, aby se vešel do domácnosti, dostatečně zajímavý a dostatečně opravdu počítačový na to, aby byl zajímavý a použitelný. Bohužel taky neúplně levný, v tehdejší době 750 dolarů bylo hodně, hodně peněz, cena počítačů musela klesnout ještě víc, aby si je mohli domácnosti dovolit. A trochu omezený svými vlastnostmi. Jak vidíte, počítač je osmibitový. Osmibitové má i adresování, čili 256 bajtů paměti. A jediným jeho vstupem a výstupem jsou tlačítka a světýlka. Jiný výstup Blakenbaker nepřidával. Uživatel tudíž výsledky musí zjišťovat listováním pamětí a opisovat si na papír, nemá možnost nechat si vypisovat na terminál. Ten by se musel ne úplně primitivním způsobem dodatečně přidrátovat. Počítač byl sice realizován jako osmibitový, ale bylo to trochu složitější. Vše bylo zpracováno serializovaně, bit po bitu. Registry A, B a X byly uloženy v paměti. I programový čítač byl v podstatě uložen v paměti. A vstup tlačítky a výstup na světýlka byly rovněž adresovány v paměťovém prostoru. Původní Kenbach byl velká plechová kysna s ventilátorem kvůli chlazení, plná diskrétních integrovaných obvodů nízké integrace, ale velmi šikovná, ovládala se tlačítky místo přepínačů. To ovládání opravdu pohodlnější než přepínači. Samozřejmě tlačítka na velké kysni byla rovněž velká a cvakací. My se koukáme na novodobou repliku, která je zmenšená, mnohem lehčí a menší než originál. A můžete si snadno postavit, na rozdíl od originálu, který je taky celkem jednoduchý, čipů není mnoho, deska je jedna, je ještě jednodušší, čipy jenom čtyři, dá se zapájet za odpoledne, včetně pytlíčku odporů, dvou kondíků a další bižuterie, ledek. Na internetu se dají najít videa dochovaných exemplářů Kenbachu, jak se používá. Máme tady tlačítka Start-Stop, ty jsou pro spouštění programu. Paměť můžeme číst a zapisovat. Adresu můžeme zobrazit anebo nastavit tu, kterou máme zrovna připravenou. A tady můžeme vynulovat nastavené číslo. Chci-li nastavit adresu 0, mám zrovna nastavenou 0, vymazáno, nastavím adresu 0. Chci vidět její obsah, read. Na adrese 0 je uložena 0. Tím, že zmáčknu read nebo store, přečtení nebo uložení do paměti, automaticky se posouvám na další adresu. Když si zobrazím aktuální adresu, jsem na adrese 1. Přečtu si její obsah. Je zde rovněž uložena 0.
na další adrese rovněž 0, na další adrese rovněž 0. Právě jsme si prohlídli registry procesoru, registry počítače. Na adrese 0 registr A, na adrese 1 registr B, na adrese 2 indexový registr X a na adrese 3 programový čítač. Práce s pamětí pak probíhá takto. Nastavím si adresu, se kterou chci pracovat, jedno kterou, adresa set. Smažu obsah displeje, hodnotu, kterou chci uložit, store. Clear, hodnota, kterou chci uložit, store. Clear, hodnota, kterou chci uložit, store. Clear, další hodnota, kterou chci uložit, store. Vrátím se zpátky na adresu, na které jsem s ukládáním začal, naše původní adresa, set. Read, jedna hodnota. Read, druhá hodnota. Na jaké jsem adrese? Adresa display. A podíváme se na další adresu, read, a další adresu a další adresu. Zde již je nula. Na jaké adrese jsem? Adresa display. Nahlédnutím na sken původního manuálu zjišťujeme, že registry jsou opravdu uloženy na adresách 0, 1, 2, 3, na adrese 2.0.0, oktálně jsou letky, výstup, na adrese 3.7.7, oktálně, což je nejvyšší adresa 255, je vstup z tlačítek, ten se dá programově číst, no a příznaky overflow a carry jsou uloženy pro každý registr opět v paměti na adresách 2.0.1, 2.0.2 a 2.0.3. oktálně. Instrukční sada je celkem jednoduchá. Vejde se v podstatě její popis na jednu stránku A4. Instrukce pro sčítání, odčítání a čtení a ukládání do registru, práce s registry. Tak v oktálových číslech první číslice ukazuje, s kterým registrem se bude pracovat. Druhá určuje, zda jde o sčítání, odčítání, ukládání nebo načítání, tedy typ operace. A poslední oktálová číslice určuje, zda se bude pracovat s konstantou, tedy přičtení konstanty nebo uložení konstanty, s pamětí, nepřímým adresováním, indexovaným a podobně. Další skupina instrukcí jsou logické instrukce. Ty se automaticky provádí pouze s registrem A. Registr B logické instrukce nepodporuje, ale všechny ostatní ano. No a dokonce máme i několik nopů v instrukční sadě. Opět se tady dá určit, zda se pracuje s konstantou, adresou, nepřímé adresování a tak dále. Skoky máme přímé, podmíněné a tak dále, nepřímé, podle obsahu registru, nebo teda nepodmíněné, a při splnění určité podmínky se skáče. Pak tady máme práci s jednotlivými bity, nastavení na určitou hodnotu, skok při určité hodnotě, určení, o jaký bit se jedná, dělá prostřední oktálová číslice. Máme tu i instrukce posunu, všechno je to realizováno originálně pomocí jednoduchých posunných registrů
pomocí malých integrovaných obvodů, kterých opravdu na té desce není moc. Ten počítač je relativně prázdný, deska je jednoduchá. No a speciálními instrukcemi jsou pak HALT a další NAP. Instrukční sada je celkem jednoduchá. Zůstává spousta volného místa, takže si do repliky lze doprogramovat další instrukce, rozšířit programovou sadu třeba o výstup na sériák, který lze přece jenom, i když ne úplně snadno, není to dokumentováno nikde, ale lze vyvést sériák a přijímat a vysílat. Pro repliku jsou pak doprogramovány instrukce, které umožňují například ukládání hodnot do EEPROMky, kde zůstávají zachovány i po vypnutí počítače a při novém zapnutí je program může načíst. Další z přidaných instrukcí je instrukce pro zdržení programu na určitou dobu. Čili demonstrujeme vložení a spuštění jednoduchého programu. Na adresu 3 adresa set clear. Vložíme hodnotu 1.0 oktálně. Store. Vlezeme na adresu, kterou jsme právě uložili do programového čítače, adresa set. A od této adresy uložíme instrukci pro inkrementaci akumulátoru, tedy 0, přičteme 0, konstantu 3. Clear 0, 0, 3. Store. Přičteme konstantu 1, clear 1, to je inkrementace. Store. Clear. Další instrukce. Musíme nový obsah akumulátoru uložit, store, že 0, 3, do paměti, 4, 0, 3, 4, store. Uložíme kam? Na adresu, kde je namapován display, tedy 2, 0, 0. Store. Další instrukce. Skočí, jump, nepodmíněný skok. 3, přímý. 4, nějaká podmínka. 4. Clear. 3, 4, 4. Store. A skočíme na nějakou adresu. Clear. 1, 0. Ta, kde začíná náš program. A start. Vidíme, že program dělá, co jsme pod něm chtěli, to znamená přičítá od 0 do 255 a zase znovu od začátku. Na trochu zvláštní adrese edwaterandstyr.com můžete koupit stavebnici za $70, kdy z takovéhleho pytlíčku, včetně evropského napáječe, vám vznikne po hodince dvou práce takovýhle fešák.